Z budovy jsem odešla v 1979, mezi 79. a 80. To mi bylo asi 28, 29 roku. A právě to jsem odešla sem, jako do Prahy, jako s manželem, jako jo. Já jsem sem sice nechtěla, protože když jsem viděla tu spoušť, tady nikde nikdo nebyl, jo, jenom pár baráků. Jedna prodejna, tam ani nebyl hřbitov snad. Takže jsem říkala, hřbitov ani tady není, kam oni mě pochovali. Když se sem mu něco stane, jo. Ráno vstanu, nasnídám se, pak si pustím chvilku televizi, pak si udělám kafe, pak si ještě udělám svačinu a čtu tedy, že jo, to je pochopitelné. Nebo jdu na procházku, jo, chvilinku. A tady byla všude samá tráva. Tady nikdy nic nebylo. Když stavěli tamhle ty baráky vzadu, no, tak museli tu hlínu, asi si předpokládám, dávali vedle, proto tam vznikly ty kopce. A teď ty obchody a teď ty domy, že jo, nakonec na těch hájích, že jo, to všechno vyrostlo, protože tam taky nebylo na těch hájích, tam bylo samý bláto a tam snad neměli ani žádný obchod malý. To dříve bylo takový starý ty baráky a takový neupravený všechno, jo. Plno lékařů je tady, že jo, že tady si můžou vybrat. To tu taky nebylo. No a sportovní hřiště taky žádný tu nebylo. To tu bylo až za dlouho ty na těch hájích, že jo. Právě tato to byla poštička. To byla malá pošta. Pak teprve udělali tu novou poštu, že jo. No a ten kostel, to tu vůbec nebylo a to všechno bylo pryč. Ani tam nebyl ten, jak je tam ten hotel, jak jsou tam ty hodiny, jo. A ono je tam asi snad 17 nebo 18 pater, jo. No a teď musíme čekat. No a doprava, no tak ta je, jednou autobus jezdil, že jo. No a já jsem většinou jezdila s manželem, že jo, autem do práce, takže jako, ale silnice byly ty, doprava nebyla dobrá. Za prvé jezdila jenom jeden autobus a za druhý jako mě časově to dlouho trvalo. To metro udělali potom dobře, že jo, pro ty lidi. Jezdí metrem, málo kdy. Já vidím, jako když jdu ze schodu dolů, víte, tak se musím držet tohohle. Tak já jako nerada takhle si jezdím. Je opravený. Ale mají to hezky udělané. Dříve to měli jenom tak, jak se říká, halavala, že? Tady bydlí plno jako mladých lidí s dětma. No a já vlastně mám ráda mladí lidi, že jo? Já mám ráda mladí lidi a mám ráda i děti. Takže mě to jako vůbec nevadí tohleto. No tak jsem se tu zabydlela, no. Pak tu byli dobrý lidi v baráku, no tak jsem byla jako ráda. No líbí se mi tady všechno, protože tady jsou novostavby a všechno to tady udělali hezky. No a potom po obědě, protože jsem byla zvyklá, 12 let s manželem, jako celý život hrát s manželem karty, žolíky, že jo. To bylo moje, 2 hodiny každý den. Tak teď, co on umřel, tak já každý den po obědě hraju 1,5 až 2 hodiny karty, žolíky. No a hraju jednu za něj, jednu za sebe, no a pak jdu na zbytov a řeknu, tak vidíš, dneska si prohrál.